Včera jsem dívala na diváckách zprávách, jak bylo ukazovaný tam někde, jak ta holčička ukazovala v lese, že je nepořádek, bordel, všechno všude rozházený. Tak se tady vám ukážu, my chodíme s manželem na procházku, tady takovýhle krásný les, jo, takový nádherný skály tady, jo, krásná krajina, jo, dívejte. A tady dole, začínající bordel, všechno rozházený, jo, flašky od piva, od alkoholu, papíry, smeti, všude, tady taky od piva, od vody, jo, taky je nepořádek strašnej u nás na jihu Čech. A tady dole vám ukážu potouček, krásný, a podívejte se dole, jaký je to nepořádek u naše potůčku, samý flašky, rozházený. Takhle dělají naše lidi taky. Jo, ty, to přírodu vůbec neváží. Zkrátka. Oni chodí a jim je to úplně jedno, jak to tady vypadá. Posílám do natoč video. Margita Stehlíková.